my jsme se tam doslova přitančili. Tak, swingový tanec. Vy jste průkopníkem swingu u nás. Jak jste se k tomuhle tanci dostal? Bylo to velmi, velmi jednoduché. U nás se v roce 1991 natáčel film Swing Kids, natáčeli ho Američané. Tam jsem se naučil vlastně tanec, který se jmenuje Lindy Hop. Lindy Hop se jmenuje proto, protože to je taneční novinka z roku 1927, 1928, nepamatuju si přesně, ale bylo to podle Lindberga, který udělal Lindberg's Hop Over the Ocean, a proto zkráceně Lindy Hop. V tom páru jeden vlastně je jako leader, tomu říkáme, to znamená ten, kdo vede, a jeden je jako follower, to znamená ten, kdo následuje, ale není to tak, že ten follower musí poslouchat toho lídra, jo, a že nesmí udělat krok jinam. Je to tak, že já vlastně musím dávat jako lídr, musím dávat nějaký prostor tomu followerovi, aby on se tam, aby si to mohl užít. A jak byste se vůbec dostal k tanci? Chtěl jste být vždycky tanečníkem? Ne, já jsem původně stavební inženýr, ale společenský tanec, já jsem začínal jako společenský tanečník, to bylo moje velké hobby. A když jsem dostudoval vysokou školu ocelové konstrukce a pak jsem 5 let působil v hutním projektu jako projektant, tak jsem zjistil, že po téhle době já jsem stále na podprůměrném platu. Takže jsem si říkal, že tudy cesta asi nevede, tak jsem využil velkého nedostatku chlapců, tanečníků. Čím je třeba podle vás vlastně pořád ta popularita toho swingu? Helejte, žijeme v eklektické době. Jo? Dneska třeba breakdance už je retro. Jo? A je přitom, já to pamatuju, když prostě jsme řekli, ježiš, co je to za novinku, a teď video nebylo, všichni byli zvědaví, že jo. Ptali jsme se, já jsem tenkrát spolupracoval s Pepou Fuchsou, to byl artista, který se živil v zahraničí za první republiky. A teď jsme se vyptávali nějakých lidí, kteří byli venku a viděli to, co se tam teda děje. No a oni říkali, oni se točejí na hlavě, že jo. A ten Fuchs artista se říkal, no ale to my jsme dělali za první republiky taky. Vy ve studiu i tančíte s dcerou vaší? Dcera dneska vede, já už jsem důchodce, že jo, dcera dneska vede studio, máme jí tady, jo, a můžeme vám zatančit. My jsme vás viděli tancovat s tatínkem, což bylo krásné. Děkujeme. A bylo opravdu vidět, že teda choreografie není potřeba. Není. Protože já jsem třeba zvykla tancovat a vždycky jsem měla najednou okno, byla jsem vystresovaná. Mm-hmm. Tak jaký to pro vás vlastně je takhle tančit? No, základem toho našeho tančení, toho swingového tančení, ať už je to Lindy Hop, Balboa, Shaq, cokoliv, co se na swingovou hudbu dá tančit, tak je lead a follow, což znamená vést a následovat, a improvizace. Od kdy byste začala tančit? Jej. Já to vždycky říkám jako veselý příběh z natáčení. To můžu říct, moji rodiče jsou rozvedení od mých 2 let, takže vlastně ten tátův vliv, i když maminka taky tančili kdysi spolu, tak vlastně ten tátův vliv, že má to taneční studio a že stepuje a že swing a toto, tak mě tolik jako nepohltilo včas, nebo já nevím, to říct, včas mě to nepohltilo, takže já jsem začala tančit až v 28 letech. Vy jste poradila vlastně lidem, kteří chtějí začít u vás tančit, nebo obecně swingem, čeho se mají třeba oprostit, nebo... Ego. Já musím říct, že asi, až se k tomu dostanu časově, tak bych ráda napsala pojednání na téma ego v tanci. Protože si myslím, že to je velký, samozřejmě motor, ale taky velká překážka. Měli by vědět, že to je věc, kterou až se trošku naučí, tak si ji mají užít a mají se s ní pobavit. Mají jít na tu tančinu, protože ta lekce je nějaký materiál, který jim dáme, který se ale odnesou domů, a pak vlastně by si ho měli odnést na tu tančinu, aby si to teprve užili. Mm-hmm. V té lekci si to samozřejmě taky užijou, ale je to trošku něco jiného. Takže nemít to očekávání, že to půjde hned, nemít to
že musím být skvělý, musím být nejlepší, nesmím dělat chyby. Já vždycky říkám, cokoliv, co si užijete, tak je jedno, na jakém levelu to je, jestli to je master nebo je to beginner. Prostě jde o to, že jste si to užili a pak to je to ono.